Zdravím vás, moji milí, v tento krásný podzimní den. Jak se máte? Doufám, že jste v pořádku. Tak se pojďme podívat na dnešní energie okolo nás, co nám karty chtějí říci. A pak se zeptám, jak to k vám má vaše osoba. Nakonec odpovím vaše otázky, které jsem našla pod včerejším výkladem, za které moc děkuji. Takže, jaká je energie okolo nás? Takže máme tady smrť, hvězdu a královnu poháru. Něco končí. Něco končí, něco z našeho života odchází, aby to uvolnilo místo něčemu novému. A to něco nové je nová naděje. Pocit, že věci se zlepší. Touha, že se uzdravíme, že bude lépe, že se nám naplnějí ty přání. Že to, co se teďka děje, se zlepší, že dojdeme vůbec jako společnost na nějaké lepší místo, k nějakému lepšímu způsobu života, který nás otevře, který nás uvolní, který nám dodá ten pocit, že budeme moci se vyjádřit k věcem, že se budeme moci otevřít, že budeme moci nabídnout svoje pocity a tím pádem, že bude tady víc lásky, porozumění, citu, soucitu a pochopení mezi lidma. Jsou to velmi silné karty a ta změna, která nás čeká, je velmi pozitivní a navodí takovou náladu víry a v lepší časy v tom, že budeme mít šanci mít lepší život, že se budeme cítit líp, že se budeme mít šanci uzdravit a že to, co nás čeká, je změna, která je velmi významná, ale hlavně velmi pozitivní. Není tady taková obava a strach z toho neznáma, ale naopak je tady ten pocit, že se budeme moci ukázat v takový, jaký jsme, že nám tato změna přinese šanci si splnit svoje sny, že nám k tomu dá podmínky se vlastně na sebe podívat z jiného úhlu a říct si, co ty naše city pro nás znamenají. Tady je v tom ohromný posun. Ta vlna toho uvolnění přinese i vlnu nových pozitivního cítění, jako bychom se nám spadnul kámen doslova ze srdce a je tady ta energie ztráty takového pocitu tíhy, obav, strachu. Ztratíme svým způsobem takový jakoby svý pomyslný okovy a přestaneme se obávat se otevřít té budoucnosti, otevřít se lidem, otevřít se sobě. Jo? Je tady taková energie, že to dokážeme. Jo, že tady jsou věci, i když se teďka zdají strašně moc vzdálený, takže cítíme, že se k ním můžeme touhle změnou, která nastane, nasměrovat, že se k ním můžeme blížit. Je to tady takový pocit, že jsme si blížili ji jako lidé vzájemně, je tady větší spojení s lidmi. Nejen mezi lidmi, kteří jsou v rodině, nebo lidmi,
kterými máme vztah, ale tak jako všeobecná taková nálada úlevy, jo? A otevření se, pomoci, porozumění, uklidnění a dívání se prostě, oni se dívají tyhle dvě ženy, jo? Oni se tak jako dívají, tohle se dívá do té dálky a tohle druhá tak jako si věří, že se to splní, dívá se, když se na to podíváte, jak se vám dívá do očí, protože tam si prostě věří, nemá co skrývat, je sama sebou. Takže to je ta energie pro dnešní den. Je to pozitivní, je to uklidňující. Dodává to sílu. A teďka jsem si říkala tak, na co budu vykládat. A všimla jsem si i ve vašich, hlavně ve vašich osobních výkladech, že se velmi často ptáte, jak to vaše osoba k vám má. Takže i dneska udělám tento výklad na to, jak to vaše osoba k vám má. Připravila jsem si tady tři karty a budu ráda za vaše náměty k výkladům. I když mi necháte dole v komentářích nebo mi pošlete e-mail, který najdete dole pod tímto videem, na jaké náměty mám udělat výklady, tak za to budu moc vděčná. Takže první karta je král hůlek, druhá karta je rytíř pentaklů a třetí karta je páže. Takže tady mám krále, rytíře, to je taková ta energie akce, i když tenhle rytíř na pentaklu, ten je velmi stabilní, ten, to je taková ta yin energie. A pak tady mám to páže, to je hodně intuitivní o pocitech na začátku vlastně svojí životní cesty. Takže pro ty, kteří si vybrali toho krále, tak se nejdříve podívám na energii té vaší osoby. Je to všeobecný výklad, takže ne všechno bude tak sedět. Je to všeobecný výklad, takže jeho energie a pak se vyložím karty na to, jak to ta vaše osoba k vám má. Takže jaká je jeho energie? On se teďka mu na něčem velmi záleží, něčeho se drží, ta energie je taková zablokovaná, protože ho něco drží, je to něco hmatatelného, něco, co mu přikrývá to srdce. Jo, je to, může to být, nemůže ta energie volně plynout. Jo, s tou sedmičkou mečů na tom drží se něčeho. A ten problém je, že to, že ví, že to není dobré pro něj, že to prostě, že se sám sobě nalhává, jo? Že si neříká pravdu, že to nejsou jeho pravý hodnoty. No, on vychází z toho, že někdo na něm závisí, nebo někdo, ta energie je, že tady někdo vytváří prostě to energetické pouto, tu atmosféru,
toho táhne dolů, toho upoutává, to je vlastně to jeho břemeno, který ho tak jako proto ta energie je zablokovaná, že nejde z toho místa, že tam není ten pohyb. Někdo prostě, no, tahle otočená závislá královna hůlek blokuje tu jeho energii. No tom, tady je taky energie takového čekání, přemýšlení, rozmýšlení, hledání, co se vlastně stalo, tady takový, ta energie přemítání, energie i čištění, no, jako si říká tak, co vlastně bude v tom mým životě, jo. On se tak jako blokuje, radši tak jako říká, já radši nebudu nic cítit, jo, tady mám ty čtyři. Já se radši odpoutám od svých pocitů, jo, já se zastavím a já počkám, nevím, jako. A tady je potom takový posun v těch jeho myšlenkách. Kdy se posouvá, energeticky se posouvá, v myšlenkách se posouvá, on se mění. On tam je z takového, z té ztráty, té konekce, to chápe, že tak dlouho už se tady prostě přesouvá, jo. V té budoucnosti tady to všechno naznačuje. Že v budoucnosti se ta jeho energie dá do pohybu, že se přesune z tohohle místa, jo, z téhle blokace, z tohohle namlouvání si. Že to chce, že to je správný, aby si prostě zůstal takhle. A v té blízké budoucnosti to se změní, tam je pohyb. Kdyby opouštěl to, co drží. A co ho drží. No. A jak to ta vaše osoba k vám má? Jak to tedy k vám má? To tady k vám má? No, teďka v současné době se zastavil, se dostal do takové pozice oběti. Nechce poslouchat, protože nechce poslouchat ty své pocity. Jo? Tak tam je taková stagnace, takový stáhnutí, zastavení. Možná ani s vámi není v kontaktu. Protože si dává takový čas na rozmyšlenou, jo. Ta. Je to takový zase obětování těch svých pocitů, těch svých pravých pocitů, no. Ale on v této roli dlouho nevydrží. On to přináší strašný konflikty. No, pořád.
To je muž, který je zvyklý rozhodovat, tam je oheň v něm, jo? Tam je ta akce. A v téhle pozici, v téhle energii, že se prostě obětuje a tím pádem, že se začne, že odejde prostě z toho, co, od čeho a od koho vybral jako takovou zpronevěru sám sobě, jako takovou prohru. No. Já ho tady vidím, že tady bude 8 hulek, no to je nějaká komunikace nastane. No. Nějaký kontakt, jestli není v kontaktu, nebo se ten kontakt prohloubí. Tam je touha, jo? Tam je i sexuální touha, tam je navázání blížšího, ta energie se mění, jo. Tam je kontakt, tam se ta energie dá do pohybu, tam je navázání na tu předešlou energii nebo prohloubení toho citu. No. A tam je nikdy se nevrácení do stejné situace oběti, jako se cítí teďka. Tam se přibližuje zase smrť, takže tam nastane v životě té vaší osoby v budoucnu obrovská změna. On se přesunuje, no. On se mění, on se přesunuje, on ukončí, rozhodně ukončí tu situaci toho čekání, toho zablokování, toho nenásledování, toho, co cítí. Jo. On upustí ten svůj prostě pentakl, co ho blokuje. On pustí od své blokace, on se vydá na cestu. Se vydá se uvolní, jo? Se vydává směrem k vám. On se přestane lhát. Jako si teďka lže, že ty věci, kterých se drží, jsou pro ně víc důležitější než vy. To je to, co tu vidím. A pro ty, kteří si vybrali tohohle rytíře, takže, jaká je energie teďka toho rytíře, v jaký energii se nachází ten rytíř? Jaký energii se nachází tenhle rytíř? No. Tenhle rytíř to je taková klidná stojící energie, jin energie. Jo, on je tak jako pomalej, klidnej. Ale teďka v tom životě tady ta energie, teďka v ta jeho situace je plná změn, chaosu, zmatku. Je to nestálá, neklidná, konkurenční energie, kdy je okolo něj hodně šumu. Je mezi lidma, který ho nevnímají. To není přímo jako boj, jo. To je, že každý nedomluva, neochota se domluvit, jo. Nerespektování jeden druhýho z jakýchkoliv důvodů, může to být hlavně práce, jo. Nebo to může být obrovská rodina, jo, takový ty rodinný večeře, kde se prostě mluví
pátý, jak se to říká, všichni dohromady a nikdo neví, prostě se nedomluvějí. No. Je v tom taková, je to nepříjemná taková zmatená energie. A ten problém je, že on neví, jak z toho, neví, jak má začít. Jo. Rád by se našel. Jo. On se, tak, je to taky takový ztracený, jo. On by se rád našel a dal by se prostě sám, odloučil se od téhle situace, začal znovu. No. Aby se našel, jo. Aby se ukotvil. Jo. On tady stojí, tak teďka teda stojí, ale vnitřně tam není vyrovnaný, jo, vnitřní takový zmatek, takový to chování, možná překvapivě nedodržuje to, co slíbil, jo, protože je neklidnej, jo, nevyvážený, takový, co se nemůže ustabilizovat z téhle situace, jo. No to začalo taky, že v minulosti, jako kdyby byl donucen udělat nějaký důležitý rozhodnutí, ale on to nechal na někom jiným. Protože jako kdyby někdo rozhodl o tom, co cítí, no, co jsou jeho, co by měl být jeho sen v životě, jo, co by měl uskutečnit, jakou cestou by měl jít, no, kdyby někdo mu vzal tu intuici. Někdo, kdo má nějaký oheň větší v sobě, ho nasměroval tím směrem, kterým neměl jít. On už přemýšlí o tom, že už prostě nemůže, jo? To už je taková ta energie, kdy se připravuje na změnu, kdy už prostě přichází to rozhodnutí, jo? Kdy už se začíná měnit, jo? Kdy už přichází na to, nachází prostě odvahu se z této situace vymanit, změnit to. A tentokrát už se ta změna, která tak jde do té budoucnosti, v té budoucnosti je ta změna, že tentokrát už si nenechá od nikoho vzít ten svůj pocit té intuice. Jo, už od nikoho si nenechá vzít ten pocit, co má cítit, jako v minulosti. On bude následovat, jo? Bude následovat to, co cítí. On se stane sám sebou. On bude následovat lásku. Té budoucnosti. On tím tady energeticky mi prochází. Jo, on se zbaví těch iluzí. Se najde. No, bude se dívat do budoucnosti. Prostě udělá ten krok. Tady ho někdo svazuje, jo, z té minulosti. Ty kořeny. Taky.
jak to k vám má? Jak to k vám má tato osoba? No, on je teďka zmatený, jo? On by rád prostě se dal do toho pohybu. A to je ta energie, jo? To je v něm. On chce se dát do toho pohybu, ale pořád prostě chce to, ale potřebuje ještě chvíli k tomu času, než dělá ten krok, který udělá, jo? To tady je. On se z takového toho pocitu, on hledá, jak smíchat prostě to, co ty svý konfliktní pocity, jak to má smíchat dohromady. No. A on si vybere, najde nějaký způsob, jak zbavit pořád. Ono je to moc v jeho hlavě, jo? Ono je to moc v jeho hlavě, ta energie, jo? On to má prostě moc přemýšlí, to jako mám tamhle to, jak to mám udělat, co jí mám říct, mám jí zavolat a co se stane, co bude, jo? Takováhle, takhle to má, jo? No. Může, má někoho, nemá někoho, jo, odmítne mě, co mi řekne, tenhle mi řekne tohle, že mi řekne, jo, ale nakonec tenhle mák a tahle spravedlivost, jo, on sobě najde tu sílu a tu odvahu to udělat, je tady ta energie, že bude manifestovat, jo? Že prostě bude manifestovat v životě, co chce, že se toho odváží, že se bude následovat ty svý city, že bude následovat tu svou lásku, jo? Že udělá to rozhodnutí. Jo? Že se zbaví toho šumu okolo něj, že se zbaví tý prostě společnosti, tý energie, tý společnosti, že bude manifestovat to, co chce. Že bude následovat ty svý city. Takže se rytíř dá do pohybu. Pro ty, kteří si vybrali páže. Tak, jaká to je energie toho pážete? Že to má věž. No a ta vaše osoba prochází obrovskou změnou, kdy se takovým způsobem ví, že to nefunguje, ten systém, v kterým žije, jak žije, jak myslí, jo, jak se vyjadřuje, jak ukazuje svoje city. A na druhou stranu má nějaký utkvělý představy o svém životě a to je ten problém, který ho blokuje, aby se vzdal toho, co prostě nefunguje v jeho životě. To je taková energie, tak já prostě přestanu tohle dělat, ale co potom budu dělat, co budu dělat potom? No. Nebo taková energie, když přestanu se takovým způsobem ptát, nebo přestanu takovým způsobem vyjadřovat ty svý pocity, tak jak to mám udělat potom? Jo? To je někdo
kdo neumí se myslet jasně. No. To je někdo, kdo je spojený velmi intuitivně s jinými lidmi, kdo potřebuje ty vztahy. Jo. No, král. To je někoho, koho velmi důležitá osoba v jeho životě, která mu přinášela, která ho naplňovala těma pozitivníma pocitama, vedla ho, dávala mu rady. Jo, tahle energie je vymizela najednou z jeho života. No, a on se octnul v takovým energetickým váku, prázdnotě teďka. No, kdy ví, co by neměl, ale neví, jak by to, co by měl teda, jo. Tady je to ne, to chápe, ale jak dál? To je někdo, kdo se hodně dívá okolo sebe, jo? Kdo, protože tady ztratil ten zdroj, tady ztratil vlastně to vedení takovou energií, který se může přimknout a následovat. Jo? Tak teďka má hodně takovou rozprášenou, nejistou tu energii, hledající, matoucí, jo. Že nemá schopnost se zeptat tu pořádnou otázku, aby věděl, jo. Ty problémy neví ani na co se má ptát totiž. Jo, to bude někdo, kdo bude sledovat lidi na médiích. Kdo vás bude sledovat na médiích. Jo. Ono se to, tak ta energie jde do té budoucnosti, že se uvolní. Jo, že to přejde ten, že ztratí takovou tu zmatenost, úzkost, že se to zlepší, ale fakt je to strašně vyčerpávající, jo? Protože dává většinu té své energie na to, aby byl, jo? Aby se prostě mohl jít vůbec tím dnem. Jo? Si nemůže ukotvit ani v té budoucnosti. Jo? Už to není úzkostný, ale pořád ta energie ještě není zakotvená. Jo? Pořád je to ještě prostě na cestě. Je to nevyvážený. Je to takový nevyvážený nahoru dolu. Jo? Měnící se rychle. Jo? Měnící se rychle. Jo? Z takovýho horka do studena, no, tak. Jak to klamá? Jak to klamá? No, já tady vidím, že je to takový ty dva pentakle, jo, je to pořád taková ta nervózní, nevyvážená energie, kdy se snaží se udržet vaši pozornost, jo. Kdy se snaží, že se chová jako někdo, kdo má věci pod kontrolou, ale aby si udržel ty věci pod kontrolou, tak není to taková ta. Já, on je, on
přikrývá ty svý city, ty svou intuici, jo? Je to taková energie někoho, kdo působí nepřirozeně, jo. Tady si tak jako plánuje ty svý akce, jo. Je to takový plánovaný. Ale ve skutečnosti je to pořád taková ta hravá energie, jednající na základě těch impulzů, impulzivní hravá energie. No. To k vám má. Jo, je tady vidět prostě ta touha, kterou tak jako přikrývá pod jako ten císař, jo. Protože tady ten rozpor. Jo, tady je ta nevyváženost, tady je ta rozpor. Tady na jedné straně se prostě chová velmi chladně a na druhé straně velmi hravé, jo. To je jeho nevybalancování, jo. Který tady je, jo. Je to někdo opravdu, kdo je zvláštní, kdo nezapadá do toho kolektivu, jo. Kdo tu energii má dát i dál, nemá vyváženou, jo. Nebude mít vyváženou. Ale je to tady slunce, jo. I když je to slunce otočený, tak je to ta nejpozitivnější karta v deku, jo. To přináší ta vaše osoba do vašeho života takový pocit jako to slunce, jo. Štěstí, uvolnění, ale na druhou stranu taky trochu zmatenosti a pořád tam bude taková energie toho zmatku, toho nevyrovnání, ale je tam touha, jo, je tam obrovská touha, vášeň, štěstí. Je to někdo, kdo je na své cestě životem a někdo, kdo bude zvláštní, kdo je zvláštní, kdo nebude zapadat do té společnosti, jo. Protože tam je hodně toho cítění, toho vnímání, té intuice, toho hraní. A to je přesně to, co vám přinese do toho života. Tak. A teď se teda podívám na ty vaše otázky. Ako to bude so mnou dalej v práci, ptá se Bík. Tak se to ptám na práci pro Bíka. Ako to bude so mnou dalej v práci? Nerozhodnost. Někdo se vám tam vrací do práce z minulosti, může to být milo. Může to být kolega, můžou to být i nějaký způsob, jakou tu práci začnete zase dělat. Můžou to být starý předpisy, které jdou nazpět, jo. A mák, jo, vy to zvládnete. Vy to zvládnete, tenhle návrat, jo, jsou to prostě, bude to pozitivní změny. Může vám tam jít i nějaká lepší prostě nabídka, co se týče těchto úprav. Jo. Vidím tady pozitivní změny, zlepšení, které se budou týkat někoho nebo něčeho, co se vrátí z minulosti, kdy si víc budete připadat sama sebou, víc si začnete věřit, ta práce se vám zlepší. Může to se to i trochu zlepšit finančně, můžete mít i možnost dostat
se k něčemu velmi kreativnímu. No. Je tady opravdu pozitivní změna, nadšení, elán, zlepšení. Posunám se finančně v práci. Taky bík. Posunem se finančně v práci. Posunem se finančně v práci. No, vy tady máte tu kartu toho ďábla, což je karta o penězích. Vyberete si peníze. No, já bych řekla, že tady máte tu nabídku, co se týká těch peněz, která vás dovede k tomu, že něco budete muset skončit, abyste mohla začít něco jiného. Ta energie tam je, není dobrá v té vaší práci. Není. No, je tam taková zmatenost. Je to energie, která vás, jako kdyby vás zahnali do rohu, jo. No, já si myslím, že naopak, že se neposunete finančně v té práci. Že tato nabídka skončí. Protože tu cenu, to, co by to obnášelo, kdybyste to přijmulo, tu nabídku, to, co by to obnášelo, to by vám přineslo víc bolesti než užitku. Proto to nepřijmete. A ta energie ve vaší práci není dobrá a nebude dobrá. Posune se náš vztah kozoroh. Šká se ptá na štír. Posune se náš vztah. Posune se náš vztah. To je taková stagnace od těch od toho průměru, od toho běžného vztahu. Já tady vidím, že tady ten posun, já to tady nevidím. Já se obávám, že tady někdo nevidí tak zcela ten vztah realisticky, jo. Něco strašně líto, já to tady nevidím, že se ten váš vztah posune. Já vím, ale... Je to líto. Jak dál se bude vyvíjet náš vztah, nevztah pod náš a kozoruška? Na to, jak dál se budou vyvíjet váš vztah na vztah. Hmm.
jsou nějaké nejasnosti, tam, tam jsou nějaké obavy z budoucnosti, tam je nějaký odchod a příchod, tam, tam je něco nejasného, tam je hodně pocitů, jo, tam je hodně pocitů. Myšlení. No, ten váš vztah, já tady mám nový eso, jo. Ten váš vztah se bude vyvíjet potom, až projdete si tímhle obdobím zastavení, kdy si vlastně potřebujete ujasnit, co je to tajemství mezi vámi. Jo, co to je, proč jsou ty konflikty, jo, proč jsou ty noční můry, co ten vodnář si vlastně potřebuje v životě dokázat, jo. Za co ten váš vodnář tak jako bojujete, jo. Tady je takový ten boj, tady je taková neklidná energie, tady je hodně vášně, tady je hodně kreativní energie. Z toho mohou vznikat ty konflikty, jo. Proto se ten vztah zastavuje. Jo, to se prostě zastaví, pak se to na chvíli rozjede, pak se to zase jako takový to, takový to starý, jako to auto, jo, to MBčko prostě, tak to tak jako skákalo na té silnici. Tenhle mi jde ten váš vztah, k tomu mi jde, já se omlouvám. Ale mám tady nový eso, jo, takže ten vztah zase, tam dojde k obnově, tam dojde k novému začátku. Jo, tam máte, ta vyšší síla vám dává šanci, abyste znovu začali. Tam je jako být domluva na nějakým kreativním projektu, který budete taky dělat společně. Jo. Musí se to ustálit. Jo, tady ta je hodně takového intelektu mezi vámi. Jo, a ono se to tak jako změní ten vztah a bude tam víc té ohnivé energie, víc té vášně. Tam od nás se potřebuje se najít. To tady vidím. Takže, moji milí, doufám, že to pomohlo. Já vám přeju krásný den. Těším se na vaše komentáře, těším se na vaše návrhy, jaký chcete výklady. A uvidíme se zítra. A jestli chcete soukromý výklad, tak mi pošlete e-mail, který najdete dole pod videem. Ještě jednou mějte se krásně. Naschledanou.